Úplněk ve Vodnáři nás čeká 12. srpna. Už v dny kolem něj se budou dít zvláštní věci, věci, které se mají dít. Vnímejme je jako náhlá rozjasnění, jako nabídku něčeho mimořádného. Naplňte svou mysl hojností. Připravme svou mysl, rozestelme v ní, řekla bych. Naplňme ji dobrými nápady, štěstím a stabilitou a může se stát, že tady dojde k tomu klišé, že si to k sobě začneme přitahovat. A nebo nastavte ve své mysli témata, která potřebujete řešit, jako vyloženě potřebujete. Protože i tady se může stát, že vám k tomu přijde nějaké revolucionářské řešení nebo vyloženě dobré řešení. Vykoupejme se v lázni tohoto vnitřního naladění na odpovědi. A nebo udělejte proto, abyste ty odpovědi získali i něco v realitě. Dá se říct, že co rozhýbeme, to přinese výsledek. Kde se zeptáme, tam přijde odpověď. Máme se také vydat do nových vod, získávat nové kontakty, ale pozor, ty nové kontakty můžou být dobré teď, ale třeba po čase zjistíte, že na vás byly moc ty lidi nebo ty příležitosti, tak je zase opustíte, ale přesto i tak je to dobrá zkušenost. On ten čas je o riskování a riskování v místech, kde si teď myslíme, že si to můžeme dovolit, protože na to máme. V tuhle chvíli ano, ale řekla bych, že to, co tady nově začíná, může po čase tak jako vyblednout a bude v pořádku to opustit. Ono to mělo jenom něco udělat, něco nám přinést, nějakou jiskru. A že to pak odejde, je úplně v pořádku. Je to přítomná vášeň pro nové, to bude hýbat tímto časem a jaký vy sami využijete, to už je na vás. Takže mějte se moc hezky.